Hej, toto, co mám na prstu, je touchgear, který můžeš získat i ty. Jedná se o návleky na prsty proti pocení, které vám pomohou vyhrát stresující situaci. Drž hlubu jádo, teď tu mám řeč, já. Hello, návleky si můžete objednat na této stránce za výhodnou cenu. Odkaz v popisku videa. Takže já vás tady zdravím uh, u dalšího videjka. Zdravím všechny, co koukáte na toto videjko jako videjko na YouTube. Vy, co jste na streamu, tak zdravím taky. Dneska v tomto videjku se podíváme na M4A1 Revalorise. Na revko. Prostě revko, revenko. ten tank, na něj dělám tady to videjko, protože se objevila oferka... Objevila se oferka v... Prostě pop-up oferka pro ty, co ho neměli, za tři stovky, tank, 30 dní prémka, kamo, boostry, vybavení a nevím, bůh ví co všechno. A mě se lidi hodně ptali, jestli je ten bundle warf. A já teda si myslím, že už skončil, ale uh, tak tohleto videjko bude pro ty, který ne který jestli ten tank koupit, ale který ho koupili a přemýšlej, jak na něj, nebo, nebo neví jak na něj, takže uh, já jsem tady o této oferce vůbec nevěděl, jakož to, pardon, ta oferka, ta oferka skáče uh, jenom těm, co ten tak nemá, já samozřejmě mám, takže jsem o ní nevěděl, takže děkuju, že jste mě upozornili, že bych na tenhle ten tančík mohl udělat videjko. Um, za tři stovky, mimo to, že dostanete ty prémka a takový to pomineme, když se budeme bavit čistě jenom o tom tanku, tak ten tank je velmi zajímavý metko, je to v podstatě Sherman, Prostě spotken, to je vidět Pantýř žádný je to šermen Do boku hečka Ale má, má, máte velmi, velmi, velmi Zajímavý dílo, který bylo už jednou buffovaný Z 310 na 350 Alfu Je to, vlastně než přišla Chimera Tak To bylo takový, nebo Chimera, Chimera je podobná Trošku tím dělem Tomu Revku, když nemoc Ale tím, že má, že, že má prostě vyšší Alfu, Revko na to, že nabíte 8,5 vteřiny, má mít 350 alfů na metku, je fakt jako hodně pěkný. Máte 10 stupňů deprese, to znamená, dovoluje vám to hrát přes horizonty, což jak všichni víme, je extrémně pohodlný. Máte velmi dobrou pené, 200 na CR, 250 na hitu, což vám stačí. I na devítky, díky tomu, že to jsou CR, tak na větší vzdálenosti s tímhletím tankem střílet je úplně v pohodě. A sniper jste actually docela dobrý. Uh, co se týče aim timeu, přesnosti, ukážeme si pak v bitvě, jak se to dělo chová, ale je to, je to velmi zajímavý dílo. Uh, pohyblivostně je to prostě úplně klasický Sherman, to znamená 48 maximálka, couváte 18, což je příjemný, dokážete odsouvat z nepříjemných situací a... Overall je to docela hodně, hodně těžký tank na hraní. Já upřímně, když jsem ho poprvé koupil, tak jsem docela litoval ty investice, protože mi trvalo dlouho, než jsem ho pochopil, protože jsem nebyl ještě tako zdaleka tak, tak zkušený. Ten tank vám neodpustí chyby, nemáte prostě armor, je to bída, je to bída. A musíte hrát velmi opatrně, musíte hrát spíš jako podpůrný tank. Ale doufám, že... No takhle, ukážeme si dvě bitvy, tak doufám, že se aspoň jedna v ideálním případě obě povedou. Za hodíme to, ta druhá bitva bude <laughs> moje bitva číslo 73 tisíc přesně, takže nějaká uh, jubilejní uh, koloban rasiny a i 7000 damage by tam mohla padnout. E jakože nepadne, ale tak nevadí, že jo. Um, co se vybavení týče, asi nějak takhle bych to vozil. boostím tady uh, gun handling co nejvíc. Obraný systém tam mám, protože velitel, střelec do věže, do boku hečka, nepříjemný. Pak dostáváte nádrže, munice hoříte a není to úplně fajn. Uh, co se munice týče, takhle nějak amo Uh, zásoby, spotřební doplňky, kamo, mám tam, koupil jsem tam to z toho bundlu, protože na tom vypadá docela dobře, tak jo, mám už na něm něco málo nahráno z dob minulých, uh, jak říkám, z doby, kdy jsem byl docela plebík, takže tam nemám vůbec dobrý staty, takže uh, to neberte v potaz, uh, ale ten, ten tank jsem si oblíb, jako oblíbil, já potom co jsem ho pochopil trošku, tak ten tank je fakt dobrý. Co vyčet? Jaký máte názor na Revko? Respektive vy, co koukáte na videjko. Budu rád, když mi do komentářů napíšete, zdali jste tenhle tank koupili? Případně, co si o něm myslíte? Protože je to minimálně hodně, hodně zajímavý tank. No, na Malinovce vidím, že náš tým jede hore, takže já pojedu na Mid free damage, shit tank zbytečná koupě, wow, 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 až tak? A měl refko vždycky rád, nebo ne vždycky, neměl jsem ho rád, ze začátku, než jsem ho pochopil, pak jsem ho pochopil a ten tank je skvělý. Vlastně to, jak se hajrluje, to je, to je úplně skvělý. Pět z deseti. Koukám, tu nejmoc příznivců tohle stroje teda

bylo špatně tohleto zahraný. Mě docela rozbil ten muffle. Ale bylo špatně aimnutý, to nebylo chyba toho tanku nebo toho děla. 8 z 10, víš, bounce je udělá, protože máš velký mantlet. To sice jo, ale rozhodně bych se nespolíhal na ten pancíř. Možná proti nějakému sedmičkovému metku, když bych píkoval přes celou depresi, tak bych doufal, že bouncenu třeba jednu, dvě, ale jako ten tank nemá moc armor. Tak. Už má 18 damage, díky té damage, tam ten damage vidíte docela rychle naskakuje. Jsem v podstatě v té bitvě nic neudělal, už mám dvojku skoro. Teď mám přes dvojku. A pokud si se mi povede urvat ještě jedna rána, tak budu mít nadprůměrnou bitvu. Nice ten zápal, krásně, krásně hoříš. Krásně hořel. Možná killshot, nevadí. Takže, Revenko, no. Zajímavý tanko, zajímavý, zajímavý. Máte v plánu kupovat někdo? Pokud se teda ještě půjde dát koupit. Tak, ten jejich tým nebyl teda úplně dobrý, ale ukážeme si ještě jednu hru. Když je proti mě, tak hrozně moc lehký damage, takže bych ho nechtěl. A to není o tom tanku. To je o tom, že lidi ten tak neumí hrát. Ale koukám, že teda nemám od příznivců tenhle tankos mezi váma. Asi jsem divné, já, že se mi ten tak líbí. Je za mě je dobrý prostě. Za chvíli končí oferka, ještě stíhám to video respektive ten stream aspoň, takže aspoň aspoň vy co koukáte live, tak můžete se ještě rozhodnout na základě tohohle toho videa jestli koupit nebo ne tohle tělo ale úplně jako jinam než jsem mířil no aspoň dodělá Poškodíme dělo, který bude muset opravit. Čusk. Pavle, zdravíčku. Oho, dobře no. Ze střední vzdálenosti, souhlasím no. Gameplay tohle tanku je rozhodně jako ne ve frontlineu, jak, jak píše Pavel, no. Jako druhá, druhá střední linie, no. Prostě, prostě supporter. Takový ten skvělý tank k, nějak, k něčemu, co prostě upoutává tu pozornost nepřátel a vy máte možnost nerušeně dávat alfu. Protože vás hrozně tam podceňuje, protože... A tohle byla strašná hra z mý strany, tohle to byla, tohle to byla mega shit hra, strašně moc shit hra. Bohužel. Tady hlavně nebylo vůbec dobrý, že jsem od začátku dostal damage od těch medek to. Jak, jak nám dojeli na bázi. Mně se dobrou, dobrou. Dobro. Porovnaj si ho s so šárkou a potom povedz, jaký je to tank. Tenhle tank ale nemůžeš porovnávat se šárkem. S tím, jakoby si porovnával, nevím. E5-ku a Leoparda, to nejde prostě. Ten tank je unikátní. Je málo jako osmičkových medek, který... který mají takový dělal takovýhle gameplay. Právě tím mi přijde zajímavý. Už se na něj přemlouváš. Já jsem tady zahrál teda úplnou tušku, bohužel, takže... já už na revko dneska asi nesáhnu. Ti naše by to mohli vyhrát. Ale to je hrozně takový, nevím. Spíš asi náno. To tak tak potřebuješ Skill? True. Jsem říkal, Netka, na začátku, že je to hrozně těžké tank na hraní. O ne hrozně, ale je to těžké tank na hraní. Trzebe znát pozice, ...vědět, co si můžeš dovolit, proti komu si můžeš dovolit. Tato bitva nevyšla, no to už zase vidím ty komentáře. Dvě, dvě, dvě tři rámy v bitvě, pak klučič hráme. No, no. Když beru v potaz cenu, tak to není úplně bet, ale prostě bych to nekoupil. Jo, to je v podě. To, to pak jako už je, už, už je na subjektivní posouzení každého z vás, jestli se tři stovky za dobrý osmičkový prémiák s měsícem prémka všem dalším jako vyplatí. Což jako za mě vyplatí, pokud to chcete slyšet. Držet HP, hold down, peekaboo, hrát na větší zda. Přesně tak. Přesně tak, jako jsem se pokusil demonstrat v té první bitvě, která byla aspoň trošku lepší. No nic, 73 tisíc bitev a revko. Uh, k té oferce mm, asi fakt záleží na každém z vás, jestli se, se vám to vyplatí. Za 300, 30 dní prémka, boostry, vybavený tank, vybavený dobrý tank. Za mě to je Worf, ale řekněte si asi sami. Můžeme dole zase v komentářích rozjet nějakou debatu o tom tanku, jestli se Koupili, nekoupili, co se o ně myslíte. A tak, pokud se vám video líbilo, tak rozhodně ne, nezapomeňte hodit like. Uh, budu, budu moc rád, když tak uděláte. Dejte taky suba a zvoneček, ať nepřijdete o žádný další streamec, hlavně, protože ať třeba příště můžete být live takhle na natáčení videa. Uh, děkuji, že, že jste koukali. Co jsem už říkal, like jsem říkal, suba jsem říkal, čekněte popis, kde najdete všechny potřebné odkazy Discord, Instagram, a všechno a vy se čit, můžete rozloučit s YouTubem a vy na YouTube se mějte a vidíme se u nějakého dalšího videa nebo streamu. Vy na streamu, my pokračujeme. Mějte se, zatím ahoj.